Slyšme slůz Pána našeho, co nám schvaluje dobrého, jak na svete účastenství, pravého blahoslavenství. Pán učí blahoslavení, chudí duchem, kterých není, píchaní žádost bohatství, těch je nebeské království. Blahoslavení lkající, rozličný kříž snášející, nedají světa v marnosti, budou potěšení dosti. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pokoj Kristu, chatě s vámi. I s tebou. Dám vás, přátelé, tento všední a přesto nevšední den. Slavíme dnes svátek všech svatých. A takže zítra je památka zesnulých. Ta kombinace těch, kteří již jsou v nebeském království, aby se o nich víme, nebo se domníváme, včetně těch, kteří, na které se přimlouváme, aby vešli do Božího království, abychom naplnili křesťanskou solidaritu. Vlastně je to jeden lid, jedna církev a my k ní patříme. S tímhle vědomím prožijeme tu dnešní eucharistii. Pane Ježíši Kriste, přicházíme, abychom s tebou slavili. Kyrie eleison, Kriste eleison, Kyrie eleison. Přicházíme, abychom slyšeli tvé slovo. Kyrie eleison, Kriste eleison, Kyrie eleison. Přicházíme, abychom s tebou hodovali. Kyrie eleison, Kriste eleison, Kyrie čase velebí tvé jméno. Dej, ať s vděčností poznáváme, že jsme částí nekonečných zborů věřících, že nás s nimi spojuje jedna víra a také radost, že tě jednou spolu s nimi uvidíme. Prosíme tě o to skrze Ježíše Krista, tvého Syna a našeho Pána, který v jednotě Ducha Svatého s tebou žije a působí na věky věků. Amen. Čtení z knihy Zjevení apoštola Jana. Já na jich jsem viděl, hle jak velký zástup, že by ho nikdo nedokázal sečíst, ze všech ras, kmenů, národů, jazyků, jak stojí před trůnem, před tváří Beránkovou, oblečení v bílé roucho, palmové ratolesti v rukou. A volali velkým hlasem,
Díky spasiteli, Bohu našemu, sedícímu na trůnu a beránkovi. A všichni andělé se postavili kolem trůnu, kolem starců i těch čtyř bytostí a padli před trůnem tváří k zemi, klaněli se Bohu a volali. Amen. Dobrořečení i sláva a moudrost, díky a čest i moc a síla Bohu našemu na věky věků. Amen. Jeden z těch starců na mne promluvil. Kdo jsou a odkud přišli ti v bílém rouchu? Řekl jsem, pane můj, ty to víš? A on mi řekl, to jsou ti, kteří přišli z velkého soužení a vyprali svá rucha a vybíleli je v krvi beránkově. Proto jsou před trůnem Boží a slouží mu v jeho chrámě dnem i nocí a ten, který sedí na trůnu, bude jim záštitou. Již nebudou hladovět ani žíznit, ani slunce nebo jiný žáry neublíží, neboť beránek, který je před trůnem, je bude pást a povede je k pramenům od života. A Bůh jim setře každou slzu z očí. Slyšeli jsme slovo Boží. Modlíky. Radujte se, spravedlivý Hospodinu. Radujte se, spravedlivý Hospodinu. Hospodinu náleží země i to, co je na ní, svět i ti, kdo jej obírají. Neboť on jej založil nad moři, upevnil ho nad proudy vod. Radujte se, spravedlivý Hospodinu, kdo smí vystoupit nahoru Hospodinovu, kdo smí stát na jeho svatém místě. Ten, kdo má nevinné ruce a čisté srdce, jehož duše nebaží po marnosti. Radujte se, spravedlivý Hospodinu. Ten přijme od Hospodina požehnání, odměnu od Boha svého Spasitele, toho je pokolení těch, kdo po něm touží, kdo hledají tvář Jakubova Boha. Radujte se, spravedlivý Hospodinu. Když Ježíš spatřil zástupy, vystoupil nahoru
A když se posadil, přistoupili k němu jeho učedníci. Tu otevřel ústa a učil je. Blaze chudým v duchu, neboť jejich je království nebeské. Blaze těm, kdo pláčou, neboť oni budou potěšeni. Blaze tichým, neboť oni dostanou zemi za dědictví. Blaze těm, kdo hladovějí a žízní po spravedlnosti, neboť oni budou nasyceni. Blaze milosrdným, neboť oni dojdou milosrdenství. Blaze těm, kdo mají čisté srdce, neboť oni uzří Boha. Blaze těm, kdo působí pokoj, neboť oni budou nazváni syny Božími. Blaze těm, kdo jsou pronásledováni pro spravedlnost, neboť jejich je království nebeské. Blaze vám, když vás budou tupit a pronásledovat, ale živě mluvit proti vám všechno zlé kvůli mně. Radujte se a jásejte, protože máte hojnou odměnu v nebesích. Stejně pronásledovali i proroky, kteří byli před vámi. Slyšeli jsme slovo Boží. Aleluja, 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 aleluja. Zpravodajství mass médií nám denně ukazuje svět plný temna a zlo. Všude jsou jen války, teroristé, tragické nehody, vraždy, podvody, korupce, lži. Jakoby ten svět a zejména člověk byl stvořen nějakým démonem. Vůbec nic neukazuje na to, že by byl člověk korunou Božího stvoření. Co je to tedy za bytosti, které dneska oslavujeme? Jsou to nějací výjimeční tvorové? Jsou to vůbec lidé z masa a kostí? A nebo jsou to bytosti z jakýchsi špatných pohádek, vzory, které se nejenom nedají následovat, ale nějaké takové následování vlastně ani nikdo nestojí? Když Písmo svaté říká, to jsou ti, kteří přišli z velikého soužení, je to vlastně důležité sdělení, které vypovídá o tom, že těm, které dneska oslavujeme a které církevní tradice označuje pojmem svatí, že těmhle lidem život nic nedaroval. Že měli těžkosti úplně stejně jako my, se stejně samými, s druhými, občas těžkosti i s Bohem jako my. Byli mezi nimi lidé veselí i smutní, úspěšní i neúspěšní, ztroskotanci, bázlivci, introverti, melancholici, netrpěliví cholerici. I ti, kteří překroutili část svého života a nakonec našli tu cestu Boží. Že svatí se museli spoustu věcí učit a spoustu věcí museli zkusit. Museli poznávat, že existují situace, které prostě nelze změnit, nýbrž jenom snášet. Že jsou hranice, které nelze překročit, že všechno má svůj čas. Byli to prostě lidé, jako jsme my, měli těžkosti, neúspěchy a taky hříchy, jako my. A co se z nich stalo, není žádnou samozřejmostí, nýbrž toho, co máme k dispozici také my, Boží milost a lidská spolupráce s ní. Pisatel Apokalypsy píše, vyprali svá roucha, vybílili je v beránkově krvi, tedy spojili svůj život s Kristem, nechali se proniknout tou jeho láskou a byli schopni od něj přijmout nezasloužený dar spásy. Byli schopni stát se Božími dětmi.
Boží dětství říká také evangelista Jan a apoštol Jan, že svět je vlastně nebere na vědomí. Stejně jako Ježíšovo blahopřání chudým, plačícím, tichým, hladovějícím a žíznícím po spravedlnosti, všem těm milosrdným vůdcům pokoje, pronásledovaním. Když se nad tím zamyslíme, tak kolem nás přece platí úplně jiná měřítka úspěchu a prosperity. Když Ježíš hlásal, že Boží království je blízko, byl to tehdy velmi silný magnet, který přitahoval zástupy. Dosavadní cesta zákona a zákonnictví, to už se vůbec jít nedalo. Nebudou lidé tou Ježíšovou cestou vlastně zklamáni? A nebudeme zklamáni i my, když půjdeme tou cestou blahoslavenství? Není to jenom jedna z teorií o lepším světě, která nefunguje? Pokus natřít na růžovo celou tu bídu našeho života? Dá se s tím žít? Dá se z toho žít i dneska? Ježíš se obrací k těm, kteří hledají jiné štěstí, než nabízí svět, kteří chtějí svůj život spojit s tou boží budoucností. Proto jsou jeho blahoslavenství zvěstí, že boží milost zasahuje do dosavadního stavu světa a mění jeho řád právě skrze ty odvážné, kteří přijmou riziko víry a také riziko nepochopení. Budou mít problémy s lidmi, budou trpět, protože patří Kristu, budou svítit v té šedi smutných postav Kristovým světlem, ale to světlo bude často na obtíž. Radujte se a jásejte, tak to končí. Ježíšova blahoslavenství vedou k radosti a lidé šířící pesimismus vlastně nemají ducha evangelia. Přátelé, ten obrovský zástup svatých, který si dnes připomínáme, to jsou ti, kteří dokázali, že následování Krista je možné. A vybízejí nás k následování a říkají, že mezi nimi je přece připraveno také naše místo, protože už nyní jsme Božími dětmi a každý z nás už nyní patří do rodiny svatých. Takže je to vlastně slavnost každého z nás. Slavit památku Páně, připravte se a ve svátosti smíření si zkuste s Bohem a přijměme jako věcou, kde zasloužíme dár. Aby se ve srdce Bohu přizdej ve své příchvěli druhé a společně. Vyznávám se všem mocným Bohu a vám všem, že často řeším myšlení slovy skutky, ale konám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím, Matko Ježíš, Panu Marii, všechny anděly a svatelé, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě Bohama přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Bůh, Otec veškerého milosrdenství, smrtí a vzkříšením svého Syna smířil se sebou celý svět a na odpuštění hříchů dal svého svatého Ducha. Ať nám, kteří bytujeme skrze tuto službu církve, odpustí hříchy a naplní nás pokojem. Přijměme společně rozhřešení ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Z
sestry a bratři, vyznejme teď svou víru. Věřím jednoho Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, všeho viditelného i neviditelného. Věřím jednoho Pána, Ježíše Krista, jednorozeného Syna Božího, který se zrodil z Otce před všemi věky. Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha, zrozený, nestvořený, jedné podstaty s Otcem, skrze něho všechno je stvořeno. On pro nás lidi a pro naši spásu se stvořil z nebe. Skrze Ducha Svatého přijal tělo z Marii a stal se člověkem. Byl za nás křižován, za dům moci a kráta, byl umučen a pohřben. Třetího dne vstal z mrtvých podle písma, vstoupil do nebe, sedí po pravici Otce, a znovu přijde ve slávě soudit živé i mrtvé, a jeho království bude bez konce. Ježíš Ducha Svatého, Pána a Dárce života, který z Otce vychází, s Otcem ty si mě zároveň zpívám a slavovám, a bude dosti proroků. Ježíš jednu svatou všeobecnou a poštolskou církev, vyznávám jen křest na odpuštění hříchů, očekávám vzkříšení mrtvých a život budoucího věku. Amen. Amen. Svěřme teď důvěru našemu nebeskému Otci, to, co máme na srdci, a volíme ve svých prosbách, prosíme tě, vyslyš nás. Já tě prosím, Pane, za zachování jednoho jediného astronomického času, aby už se to přestalo střídat, aby byl normální astronomický čas. Prosíme tě, vyslyš nás. A za Alo pokornou tě prosím, čeká nějaká operace, prosím, to opatrují. Prosím, vyslyš nás. Blahoslavení jsou tiší, kteří slyší, se neslyší. Křivda jako pomstu nestojí, na zemi nejspíš obstojí. Blahoslavení jsou věčně, kdo spravedlnost srdečně. Milují a lační poní, jistě budou nasyceni. Jsou také blahoslavení, všichni lidé milosrdní, neb milosrdenství dojdou, bědám častým věčným ujdou.
Děkujeme ti za tvé svaté. Přijmi naše dary a pomoz nám, abychom následovali Krista, který s tebou žije a kraluje na věky věků. Pán s vámi. I s tebou. Budu srdce. Pánu, Pánu. Pánu našemu Bohu vzdávejme díky. Je to důstojné a spravedlivé, abychom ti děkovali, Bože náš Otče, a abychom tě velebili spolu s celým stvořením. Dnes zhlížíme k tvému svatému městu, nebeskému Jeruzalému, naší vlasti. Tam tě věčně chválí naše sestry a bratři, jejich život se již naplnil. Tam vede i cesta naší víry, kterou kráčíme s důvěrou k zaslíbenému cíli. Proto tě chválíme ve společenství tvých svatých a zpíváme se sbory andělů k oslavě tvé velebnosti. Svatý, svatý, svatý Pán, Bůh zástupů, nebe i země jsou plny tvé slávy, hosana na výsoste, požehnaný, jenž přichází ve jménu Páně. A sil. Naplň naši chválu svou velebností. Požehnej tyto dary, přijmi je a dokonej jako zpřítomnění oběti našeho Pána a bratra Ježíše Krista. Sešli svého svatého ducha na nás a naši Eucharistii. Požehnej tento chléb a toto víno, aby se proměnili v Kristovo tělo a Kristovu krev. Dej, ať Duch svatý naplní slova tvého milovaného syna. Neboť on té noci, kdy byl vydán, vzal chléb, vzdal ti díky, lámal jej a řekl, vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Stejně tak vzal po večeři kalich a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Slavíme památku vtělení a utrpení tvého syna, jeho vzkříšení z mrtvých a jeho vstoupení do nebeské slávy, kde se za nás přimlouvá. Očekáváme a vyprošujeme si den jeho nového příchodu. Myslíme na to, co jsi vykonal pro naši spásu, na všechno, co nám dáváš, a přinášíme před tvou tvář jako naše díku vzdání a prosbu znamení Kristovy věčné oběti. Chléb, který sestupuje z nebe a kalich hostiny ve tvém království. Vykolíme z tohoto chleba a pijeme z tohoto kalicha, poznáváme a dosvědčujeme tajemství. Bohu smrti vyzvěme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Přijmi naši chválu, naše dary a modlitby v Kristu, tak jako jsi s libostí přijal dary svého služebníka spravedlivého Ábela, oběť našeho otce Abraháma a svého velekněze Melchizede. Prosíme tě v pokoře, dej, ať tuto modlitbu přenesou andělé na tvůj oltář před tvou tvář. A nás, kteří jsme shromážděni kolem tohoto stolu a přijmeme tělo a krev tvého syna, naplň Duchem svatým a daruj nám z nebe veškerou milost a požehnání skrze něho, Krista, našeho Pána.
Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Sestry a bratři, zpěte své ruce, srdce a hlasy k modlitbě Páně. Církve a podle své vůli naplňují pokojem a veď k jednotě, nebo ty žiješ v našem středu nyní a na věky věku. Amen. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. Jste s vámi. Pozdravme se navzájem. Pozdravme. Pokoj to
Blahoslavenství mnohého, jsou všichni srdce čistého, neboť každý má věděti, že budou Boha viděti. Blahoslavení také jsou ti, kdo sáry těžce nesou, blížní směřují rovnají, Synu Boží jméno mají. Také jsou blahoslavení, kdo jsou pro pravdu vězněni, vyhnat svýme smrt snášení, ti do nebe náleželí. Dnes. Svatý nesmrtelný Bože, chválíme tvou slávu, která se zrcadlí ve svatých. Veď nás naší životní cestou k věčné svatební hostině, kde tě budeme moci vidět tváří v tvář. Tobě buď čest a sláva na věky věku. Amen. Takže, sestry a bratři, důležitá informace, kterou už určitě znáte. V neděli tady nebude bohoslužba, sejdeme se pro tůdně nalezení svatého kříže, kde po eucharistii, to znamená v asi 18 hodin, bude farní shromáždění. Pozdravuji vás Petr Prdek, všechny, a to je asi všechno z mé strany. Je potřeba něco sdělit? Takže díky, díky za společenství. Přeju krásný večer a děkuji jsme si teď požehnali. Pán s vámi. Jste s tebou. Požehnej vás všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Děti, jste posláni. Pravdě jste blahoslavení, jestliže vám lidé zlí, zlořečeli právnice vás a mluvili vše zlé o vás. Radujte se z té milosti, že je v nebeské radosti, což